Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás u naší další cesty na kafe. A dneska to teda není na kafe jenom, ale i no, pro vodu. Dneska to je na kafe a pro vodu a přiznám se, že absolutně nevím téma dnešní cesty. Jo. A to je překvapení. Je to pravda. A ještě než ho teda řeknu, protože já jsem celou dobu včera ležel v posteli, tak jsem měl šanci si to trošku popřemýšlet o tom. Připravil jsem si i vtip na úvod. Jo, tak začnu. A ještě než ale řeknu ten vtip a to, tak bych chtěl moc poděkovat za ty úžasný komentáře. No, jako jednak teda komentáře, protože to, co jsme i dostali třeba od Víta Kališe, nebo tak, no, tak to jo, teda... Jo, to, ale to bylo ke staršímu, to je teda ke ze života. Cestě. Ano, je to ke starší cestě a my vám určitě na to dáme, je to k tomu dílu, jak mluvit s ajťákem, jo, ale je to úplně úžasný příběh, plný různých takových osobních zkušeností postřehu. No ale hlavně nám přišel spousta jako přes Messenger a i telefonovali lidi a byli jako... Bylo to super, že jste nám poslali prostě pozitivní vazbu na to, jak jsem vypravil ty historky z Gimplu. A tak jsem si řekl... Tak jsem si řekl, že vlastně jsou to takový ty, jak se říká, příklady dobrý praxe, který můžou lidi inspirovat a že z takových příkladů budem vlastně... Takže v tom budeme pokračovat. Jo, budeme v tom pokračovat a budeme jich dávat víc. A myslím si, že i k tomu dnešnímu téma jeden hezký mám taky. No tak ale jaký bude to téma? Tak já řeknu, když ten Víťa mě navedl na to, že on to je ajťák, tak jsem si vzpomněl na svůj oblíbený vtip z IT, jo? A já ti ho řeknu teďka a ty určitě z toho hnedka poznáš tu no, to téma. No to nevím, protože jsem v útlu. No ne. No, tak já to zkrátím. Ve velký americký firmě, prostě, která vydělává, já nevím, milion denně dolarů, jo, tak najmou novýho programátora. No a on tam ještě tak úplně všechno neumí a prostě udělá chybu. A kvůli ty chybě ta firma prostě přijde asi o 100 milionů, jo. No tak on si už napsal výpověď a teďka jde za tím šéfem nahoru, že jo, a říká: dobrý den, já jsem ten, který tu chybu jako způsobil, že jo, takže tady je mi to naprosto jasný, tady je teda moje výpověď. Ten šéf se na něj podívá a říká: a proč bych vás měl vyhazovat, když jsem právě do vašeho vzdělání investoval 100 milionů dolarů? Teď k tomu mám několik vazeb, no ale předpokládám, že budeme mluvit o chybě. Ano. To nebylo zase tak těžký. Víš? No, jo. Že i v neděli po obědě jsem to typla, ale chtěla jsem říct, že jako bylo by fajn, kdyby se takhle chovali, jako reflektovali svoji činnost lidi jako obecně, jo? Že když udělají chybu, tak aby se k té chybě přiznali. Mm-hmm. No. Ano, a to já, o tom já bych mohl dlouze vyprávět, ještě i z podnikání, jak to je s chybama, ale... No tohle je takový hezký, no. Tohle je hezký téma, viď? Mm-hmm. Mně to teda jako nepřijde úplně jako vtipný, jo? Ale jako vtip. Mně no, taky ne. Když bych si to vzala takový jako přání a takový jako kéž by to tak bylo, no. Jo, a ono je to strašně široký téma. Já jsem zjistil sám, že vlastně já bych o něm mohl vyprávět bez nadsázky určitě nejmín den. Jako o chybách. No, a o tom, jak jsem se já naučil s chybama žít a jak je vnímám jako něco strašně fajn. Jo. A jak jsem včera jako ležel, tak jsem si prostě spoustu těch věcí, na které jsem neměl čas normálně, tak jsem si projel pár takových jako rozhovorů a na sociálních sítích jsem narazil na takovou už bych řekl poslední kapku. Jedna paní učitelka tam nasdílala takový letáček, kde bylo napsaný neděle sděl, jo. A tak jako to komentovala, že už vlastně ta úroveň je strašná a že už vlastně nemusí být maturita z češtiny a takový ty keci. A já jsem si u toho jakoby vzpomněl vlastně na své chyby a vzpomněl jsem si, kdy jsem já začal chyby vnímat jako něco pozitivního. Jinými slovy, kdy jsem se já naučil pracovat s chybou. A vzpomněl jsem si taky na to, jak pan Sáblík před rokem vlastně mluvil v poslanecké sněmovně, myslím,
o tom, že český školství, jako v čem by se mělo zlepšovat, a jedno z těch věcí byla právě práce s chybou taky. Jo? No já si na jednu ze svých chyb vzpomínám, že my jsme měli na základce úplně úžasného češtináře, který fakt jako prostě byl skvělý. Já teda nejsem moc jako humanitně, spíš jako na ty technické věci, ale tenkrát jsem napsala do diktátu nebo do čeho rizí a přehodila jsem si ty i. Jo. Takže a doteď si to pamatuju. A on prostě no tak jako jo, tak mi to tak jako řekl a říkal, já myslím, že tam nějaký šotek se vloudil. A vůbec toho nedělal nějakou vědu. Geniální úplně věc, řekla šotek. V té diskuzi na tom Facebooku nikdo neřekl šotek a všichni říkali překlep. Nebo tak. Ale každý se strašně bál vyslovit slovo chyba. Že ten člověk udělal chybu a že to je normální. Ale prostě je to normální. Jako to si člověk, jak na to usilovně myslí, já jsem si ty ička přehodila. Jo, a jako doteď si to už pamatuju, ale přesně, je to takový jako... Na tohle já mám taky jednu docela, to ani jsem nemyslel, že to dneska vytáhnu, ale dobře. Co vytáhneš? Já jsem teda si myslel, že ty řekneš, že největší chyba, co jsi udělala, tak jako, že jsi s ním vzala, víš, ale to bylo tvoje největší štěstí. Jo, určitě, já. Určitě, zvlášť dneska, když jsem měla tu debku z toho, že jako nic nezvládám, uklízet celý byt, dům a podobně, no. Hele, je to zhruba 20 let, co jsem byl... Měl jsem takový rozhovor s Andrejem Krobem, jo? Slavný režisér, no. Ty si ho pleteš s Krobotem, ale... Jo, pletu, ale už nepletu, no. Ne, jako Krobot je herec. A Andrej tenkrát potřeboval poradit něco s počítačem, jako, jo, na střih videa, tak. A přišla řeč na korektory překlepů a na tohle, a on říkal, kolik mu tenkrát mohlo být, 60 třeba, jo? A říkal, ty vole, já ti řeknu, že mě už se prostě některý slovíčka vytrácej. A já jsem tuhle potřeboval napsat slovo pyramida a musel jsem se podívat, jaký i, jo, a tak jsme se o tom bavili, o těch pyramidách a tak, a já třeba, když píšu někam na Facebook nebo někam, tak čárky, to je taky, to je moje, že no a já, když jsem psala maily jednomu kolegovi, češtinářovi, který fakt na to je takovej, jako, tak jako jsem vždycky ten mail radši prohnala kontrolorem, protože jsem z toho měla vítr. Jako, a to jsem psala fakt kolegovi, jen něco odpovídá, ale měla jsem z něj respekt. Jako, jo. A přitom je to bezvadný kamarád. A, jo. Jako, no. A v podstatě jsem se bála udělat chybu. No. To je, ano. A jsme u toho. A myslím, že teď jsme u jádra problému. Protože mně to připadalo prostě trapný, že já, dospělá ženská, budu psát kolegovi a udělám v tom chybu. Přesně tak. A já teda nebudu machrovat. Já ti můžu říct, já jsem se bál dělat chyby do 30. Já jsem se to počítal. Fakt jo. Jo, jako bez nějaký legrace, to klidně teďka řeknu. A kdo tě to odnaučil? Hele, já to řeknu, ale já ještě předtím řeknu, kdo mě... Naučil se těch chyb bát, protože to jsem si teprve jako teďka nedávno zanalyzoval, proč já jsem se tak strašně bál chyb a proč chyba pro moji generaci je něco jako... No co pro tvoji, ale co pro moji, jo. Moje to úplně, že jo, teď já jsem v roce 70 byla v první třídě a tam jsme seděli ještě s těma rukama za zády. A na to už mám taky odpověď, to už jsem všechno se ty zanalyzoval včera, člověče. Jo. No. Jsi dobrý, ještě víc očkování. No, prostě člověk, analyzoval jsem všechno. Tak hele, kdo mě naučil se bát chyb, jo? No. To vím úplně přesně, ale nebudu nikoho jmenovat, ale bylo to ve škole. Bylo to ve škole druhý třídě, když jsem dostal 5 a neprávě. A protože já jsem si nejdřív říkal, že mě možná jako to mohlo naučit něco jiného, ale mě to rozhodně nenaučili rodiče, protože oba dva rodiče vždycky tu chybu brali spíš jako přesně obráceně a takový to. A to si nedělej a dělat chyby je normální. A vlastně čím jsem byl starší, už mi pak třeba bylo po těch 20, tak spíš mě tak ještě korigoval a řekl, počkej, až budeš starší, tak se na to budeš dívat jinak a nevidí ty věci tak černobílé. A jo, já jsem byl takový jako hodně nekompromisní v některých věcech a tak. Ale to jako, doteď, no. No to jsem doteď, ale třeba to tak není vidět. Jako, ale, no tak už se kontroluješ, no. Ale prostě jakoby rozhodně doma mě to teda nenaučili. Tam se k chybě přistupovalo úplně v obráceně. Jo, jako k něčemu, co je já normální. Já si taky nespomínám, jo. Že by mi naši nějak jako... Jo. Ty chyby
A to jsem měla v první třídě na vysvědčení dvojku. Tak a teď jsme to řekli a já jsem to doteď tajil. A možná, že myslím, hele, já nevím, ale já mám pocit, že dneska máme jubilejní 20. díl jako v tomto roce. Jo. Jo, jo, tak možná, že když takovýhle detaily ze života. Já vím, že mi to Honza vždycky připomíná. Jo, ať ho nepoučuješ, když měla dvojku. Jasně, když jsem měla dvojku v první třídě v pololetí, no. Na konci už ne, ale v pololetí. Hele, bát se chyb mě jednoznačně naučili ve škole. Tím jsem si 100% jistý. Já si myslím, že mě taky, no. Že to jako, protože do té doby si nespomínám, že bych nějak vůbec to řešila, že jo. No, ale... No. A... Nevím, jestli ta dvojka v pololetí mě tak... Hele, ono už to začíná ve školce. Takový to, máte mezeru, patříte do sběru, jo? Tam už to začíná, jako, jo? A pak se to jako s tebou táhne a pak se ta chyba, aspoň v tom komunistickém školství, teda, který jsme oba absolvovali v základní, tak... Střední i vysoký, no. No, tak tam se chyba brala jako něco, co je vlastně největší zlo. No, to jako... A co je slabost. No. A teďka já ti řeknu, a teď přeskočme těch 30 let, jo? A co se mně stalo? Měl jsem webinář, a zase nebudu jmenovat, jo, a jenom jakože, jak se ten strach z těch chyb promítá na ty učitelky, jo. Měl jsem webinář a na tom webináři jsme řešili jako rýsování online, jo. A teďka tam přišel takovej dotaz, a já mám na všech webinářích jakože čas, kdy můžeme všichni diskutovat a prostě nikdo tam není nejchytřejší a říkám, hele, jestli něco víte, řekněte to a tak dál. Snažím se být takový otevřený, protože upřímně vždycky jsem se nejvíc stejně naučil od ostatních. Yes, no. Nebo dotazama. No a teď prostě přišla otázka. Jako, jestli mám nějaký online trojúhelník. No víš, jak jsou ve smartboardu ty trojúhelníky. No, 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 no. Tak jestli něco takové ještě online. Já jsem říkal, že popravdě, že pravítko to vím, kružítko taky. Ale trojúhelník jakože nevím a že se teda musím podívat a tak mě v tom nechali jako plácat chvilku. A tak ti poradili? Ne, právě že ne. A pak webinář skončil. A pak druhý den mě volal ten organizátor. No. A říkal, pane Maněno, ta jedna učitelka mě pak říkala, když ten webinář skončil, že to ví. A já říkám... A proč to neřekla? Proč to neřekla? A není to nějaká stoletá učitelka, jo? Jako normální ženská prostě. A... No, protože ona se bála, že třeba to řekne špatně. Nebo že to není přesně ten nástroj. Víte, ona je z takový ty školy, kde za chybu zavídají žáka do sklepa. A pak ho ještě mučej týden. To je přesně ono. Jak se tohle to ten strach z té chyby, jak se prostě jako přenáší? Ono, co z chyby, ale já si jako myslím, já jako říkám studentkám, že prostě jako není v lidských možnostech znát všechno, vědět na všechno odpověď. A že když učej třeba tu prvouku, že je to strašně, ale i ty počítače, že jo, je to strašně široký. Ty počítače jeden týden učíš takhle a pak k tomu přijdeš, nepodíváš se na to a zjistíš, že ta aplikace se celá změnila. A teď tam improvizuješ, jo, a bojíš se, že uděláš chybu. A nebo si řekneš, no tohle je normální, jo. Ale já jim říkám, no tak prostě přiznejte, že to nevíte, ale buďte důsledné a jako do příště už vraťte se k tomu a řekněte, že jste se na to podívali. No jasně. A oni se bojejí. No jako kolikrát se bojejí třeba na té praxi to říct, jako že nevědí něco. A radši říkají prostě bláboli, nesmysl. Jo, tak to... Aby něco řekli. Tak tohle ještě teda můžu potvrdit ještě i se stejnou skupinou, když jsem učil já třeba na univerzitě didaktiku. Tak strašně často jsem se jich ptal, jo? A oni jako neodpovídali, ty lidi, jako dospělí lidi, jo? Mlčej. A já říkám, hele, vy se bojíte zeptat, že řeknete něco špatně, že jo? A tohle to bylo několik ročníků, když jsem to s nima jako odbourával, vždycky jsem jim říkal, víte, kolik já udělám denně chyb? A prostě to je úplně normální to je dělat už, chyby. Už primární to, jo? Že oni se bojejí třeba něco říct, protože by to mohlo být špatně. Jo, přesně tak. A pak pro mě byl šok. Slova. A to je jako hrozně hezký, to je pozitivní. No. Když jsem pak začal učit březový, a učil jsem i na té univerzitě, jo, a tak vlastně, když jsem měl první konzultaci, tak ty děti, to bylo takový, jako já jsem to vůbec nebyl připravený,
tak začali. No a pane učiteli, já si to jako nemyslím, co říkáte, a určitě to je takhle, já nevím, jestli to je tak, jak říkáte. A já jsem z toho byl v šoku, protože se mnou to konečně... To jasně, no, že prostě se mnou někdo naprosto přirozeně jako diskutoval a nebál se prostě se zeptat a přitom to byl jenom o pár let mladší. Jo, jo, přesně tak, no. Říct svůj názor, jako byť třeba mohl být úplně někde jako mimo, ale prostě řek to, že jo. Jo, jo, no. To je přesně ono. A jako, takže já jsem se snažil vždycky tu chybu brát jako něco, co je naprosto přirozený, co je jakoby přirozenou součástí života a co nás může jako fakt jako hodně posunout, jo. A... No já třeba... Jako je to i ta chyba, jo. Já si přesně pamatuju, že když jsem vlastně skončila vešku, tak jsem si šila jako na promoce šaty, no. A chtěla jsem nějakou takovou sukni, která byla z 8 dílů a dostala jsem na to z Anglie nádhernou látku, jako hedvábí, tohle to fakt jako, tak jsem si to nastříhala, sešila, teď jsem to na sebe dala a zjistila jsem, že prostě to neoblíknu. Že jako někde byla chyba. No byla chyba v tom, že já jsem, jak to bylo z 8 dílů, tak jsem ten 8 zapomněla tam prostě dát. Ale od té doby si dávám secakramentský pozor, že když něco jako šiju, abych fakt to měla srovnaný, jo, abych neudělala tu samou chybu, že jako napomenu jeden díl. Ale tenkrát to bylo hrozný. Já jsem říkala, no látka drahá, pryč, dostala jsem jí prostě tohleto. No, a 8. díl tam takhle ležel. Jasně. No, to je jsem, jako když já jsem dělal pong, nebo teda správně hoblici, že? No to záleží, v koho je to pong a na dřevo je to hoblice. No, hoblice. Že má, jí vypadá jinak než a pong. A dělal jsem jí nohy a vyšla mě taková bufetová, jako sem, takhle. No. Jo, no, jo. No, ty tvý hodiny, viď? No jo. No a taky jsem si vzpomněl, když jsem dělal koblihy teda, jo? No, jo. Ať to trošku odlehčím, ať nejsme tak vážný. Tak vlastně já jsem si přečet ten recept, no zkrátka zapomněl jsem dát do těsta mlíko. A to mlíko, jako, je tam potřeba samozřejmě, že? No, ale to těsto jsem dal hutný. Jako, jasně, dal jsem to těsto kynout, jo? A teď jako mě to furt nekynulo. A teď jsem jako to říkal mámě, že jo, to jsou to jindráky, myslím, byla, víš. Ne, ty já to znám z vyprávění, no. Jo, tak ale to má nafocený. A teďka jako ona říkala, no ty seš ale blbec, teď tam nedám mlíko. To musíš vyhodit teďka už. A já jsem říkal, ne, já nic vyhazovat nebudu. Tak jsem tam to mlíko dal potom. A dal jsem tam hnětací, normálně ty háky, že jo. A tím hnětačem jsem tam to mlíko... Zapracoval. Jako vpravil. Samozřejmě za řevu matky. Ať to vyhodím, že jenom škoda mlíka, že to stejně už nevykyne, že jo, a tak dál. A nakonec to byly úplně skvělý koblihy z toho, jo. A teplý žrádlo to nebyly ty koblihy, nebo? Ne, a to bylo pro mámu strašná potupa s těma koblihama. A protože přišla pak její kamarádka, paní Kurcová, a ona jí říkala, no podívej, co ten náš blbec udělal, že jo, s těma koblihy. Já jsem udělal ve friťáku, jako byly, a to nebude ani dobrý, já to i nebudu jíst. A ta paní Kurcová si tu koblihu vzala a řekla, vždyť jsou dobrý. No vlasto fakt, to jsou nejlepší koblihy snad, jaký jsem kdy jedla. No, takže takhle. No, takže někdy ta chyba může vést i k tomu, že se vylepší recept. Jo, já od ty doby jako už bych řekl, že jedině jako dávat mlíko až ex post. Jako. No jo, no to, ta chyba je něco, s čím bych řekla, že jako neumíme dostatečně pracovat. Že jako si uvědomujeme, že už víme, že jako chybovat je normální a že nás možná ty chyby posouvají víc než cokoliv ostatního. Hele, ale já si jako, myslím, já nechci být zlej, no. Ale já si myslím, že zrovna třeba v té konkrétní facebookové diskuzi, tak určitě ne, tam určitě ty lidi si to neuvědomují, že to je normální a že to je, protože tam prostě fakt se to pak jako trošku zvrhlo v takový, jakože vlastně ten člověk je úplně odepsaný, když napíše neděle sdíl, jo. A no tak, ale jako teď, já bych řekla, že teď se to ukázalo. Ještě mám jednu k tomu, no. Jo, jako vím, že to nebude populární, ale mrzelo by mě, kdybych to neřekl. Já jsem asi před půl rokem točil takový rozhovor, že jo, který nikdy nevyšel, nikdo to neví. A ten rozhovor byl jako pro
vlastně pro ministerskou organizaci a tam jsem dostal od toho redaktora jako otázku, co si myslím, že co podle mě bylo pro ty učitele nejtěžší vlastně s počátkem distanční výuky. A ona si čekala, že mu řeknu, že takový ty kliše, že jsou ty učitelé jakoby technologické. Technologie, jo, že neumějí ovládat technologie. A, jako, a co bylo nejtěžší, že jo. A já jsem mu na to jako odpověděl, že nejtěžší pro mnoho učitelů bylo ne ta technická stránka, ale že byly dvě věci. Jedna souvisí s tou technikou a to je právě strach z chyby, že se báli, že něco udělají špatně a že jim to nepůjde, tak na to radši jako nešáhali. Jo, báli se udělat chybu. A druhá věc byla významná ztráta moci. Tím, že se ty děti posunuli jakoby domů a že ty učitelé nad tím nemají moc. Měli daleko, no. A z toho vznikaly takový ty idiotský prostě výkřiky, jako ať si laskavě nedávají kočku k sobě, ať laskavě se oblíknou a tak, jo, já to si pamatuju. A, ale to byla, to nebylo jakoby, to nebyli všichni učitelé takový, jo. Ale to bylo rozhodně nejčastější nářky byly na tohle. A já jsem pak ten rozhovor dodělal a já říkám, to byl pěkný rozhovor, škoda, že nikdy nevyjde, to vám šéf nepustí. A nepustil. A nepustil. A ten kluk, ten zvukař, takový mladý kluk tam měl, tak říkal, tyjo, vy jste to úplně přesně popsal. Jo. A tak to rozhovor nikdy nevyjde už, ale tohle si tam jako pamatuju, že jsem si říkal, to už je silný kafe, to už nepustí. Víš, já jsem jen chtěla říct, teďka byly, že jo, přijímačky na střední školy a byly tam ty přísloví a jako prostě děti si to vyložili jinak, že jo, a měli tam tu chybu a teď ale jako byla to chyba. Jo, čet to určitě jo, ten článek, jo, že jako... Ale já jsem ho nečet, jako, ale vím, o co šlo, že no, třeba vzali děti to přísloví, měli ho doplnit. Oni ho doplnili, zcela logicky. Zajíce ve slevě, ve že jo, slevě, no, třeba, jo, ale jako oni ho doplnili na základě svých životních zkušeností a to přece není chyba. No, já bych řekl naopak, že to je jako... To je jako velký plus, že to je kreativita, no, že to je úplně super. A přitom to měli špatně. Jasně, no špatně, no, tak jako... No jasně, no, no jako... Jo. Dobře, no, my se pomalinku blížíme teda na kávu. Jo. Takže... Já přemýšlím, že bych to nějak pozitivně jako zakončil ještě, víš, jakože... No, tak... To jsi nečekala, víš, že řeknu o tom rádiu. No. Já taky... Rozhovor, který nikdy nevyšel, no. No. Tak přemýšlím, jestli mám říct o tom novém termínu, co mě psal pan Kudrna, jako no. No, tak řekni a... A když už to máme takové dílo jako od podlahy, tak já řeknu zprostý slovo. Dobře, tak pan Kudrna mě psal, on má ten pořad, nebo on má takový ty na Twitteru... Digi káva, nebo? No, digi typy ke kafi. Jo, digi typy ke kávě. No. Ke kávě. A on říkal, on tam vždycky napíše, já jak s tím Twitterem neumím, tak já vždycky ty věci beru hrozně osobně. To znamená, tam on třeba napíše, řekněte u kávy, že... A on mě v tom příspěvku označí. A já si myslím, že to říká jenom mě. Víš, já na to vůbec nejsem zvyklý. No. On to tak nemyslí, že jo? Nebo mě to tam akorát na tom Twitteru takhle pípne. Jako řekněte u kávy, že jo? A tak řekněte u kávy o nanolearningu. Mm-hmm. Jo? A mám to říct. No tak to řekni, ježiš. A že to je jako něco jako microlearning. Pokud nevíte, co je microlearning nebo m-learning, tak v podstatě to není vůbec nic absolutně novýho, ale souvisí to s tím, že prostě třeba děti nebo i dospělí dneska se můžou vzdělávat pomocí třeba mobilních technologií, když třeba mají mobil, třeba jedou v tramvaji a teďka si opakují slovíčka, to znamená, je potřeba ten obsah. Jasně, ale to mikro znamená, že to jsou třeba krátký časový úseky. Třeba v minutě, nebo možná, že se třeba prostě učili. Využívají efektivněji, využívají třeba čas, čekají někde. Dobře. A ono jako, že teda nový termín. Nanolearning. Jo. Což je ještě míň jako, ještě jako ještě to je větší. No ale ono teda, já jsem zjistil, že nanolearning dělám, aniž bych o tom věděl, protože to jsou třeba dvouminutové videjka na YouTube. Já ti stejně obdivuju, jak tak jako se dostáváš úplně někam jinam a nesoustředíš se na tu myšlenku, co jsi chtěl říct. A jestli to teda znám, jo? A jak jsem řekl, že to
znám, ale že naopak já ještě znám daleko jako takový rozšířenější termín, a to je onanulér. A to je to, co vždycky říkám na těch webinářích. To je masturbace nad tím, že člověk něco neumí, nebo prostě to, že ten učitel si řekne, že ten jeho předmět je nejdůležitější. Ježíš, prostě... to bychom se dostali někam. A masturbovat nad tím, že si někdo nespomene, když se narodil Karel IV., jo, tak úplně to není to ono, no, podle mě. A to je jako nový pojem teda, na to já mám teda patent, teď jsem to veřejně už řekl, jo. A připadá mi, že fakt ty učitele by v tom měli začít jakoby dost u sebe. A pak mě ještě napadla taková jedna věc, pak jeden pán tam psal pod jiným článkem zase, jak jsou ty děti dneska hrozný, víš, jak jsme se tam jakože, jak jsou hloupí, nic neumějí, jenom čumí do těch mobilů a tak. A prosím tě, všechno to, co já říkám, to jsou z profesních pedagogických skupin, to není žáky jako tak někde. Tak to já vím, že to nehodíš někde diskuze na Blesku pod, nebo podobně. Jo, jo, no. To není jako diskuze pod no. článkem na Blesku nebo tak. A ten tam psal, jako zajímalo by mě, co z těch dětí jednou bude. Jo? No, tak. A já jsem si vzpomněl, kolikrát jsem tuto otázku dostával já, jako... Co z tebe bude? Co z tebe? Já jsem dostával dvě. Jedna byla otázka, co ze mě bude. No. Že teda... já jsem to dostával tak jako za generaci, jo? No, no jasně, dobře. Tadleta generace. Co vy chcete dokázat? Co s váma jednou... Co z vás jednou bude? Co z nás jednou bude? Tak krom toho, že teďka teda táhneme Babišovu ekonomiku, tak jako jsem ještě taky dostával jako ne otázku, ale jako informaci, že z nás nic nebude. No jo, tak. A tu jsem teda dostal. Ale já bych řekla, že to dostává každá generace. No jasně, to je naprosto jako, jasný. Že to není naprosto jako, jasný, no. Jo, že to je takový klišé, že to... Takže já nevím, co z těch dětí bude, ale... Necháme se překvapit. Něco já bych možná to ještě zažijem a necháme to na no, no. Tak jo. Tak jo, takže dělejte chyby. Nebojte se jich. Netrápte nebojte se, si. Se dělat nebo, chyby. Nebojte se nedělejte, chyby. Nebojte se udělat chybu. Jo, přesně tak. A... Chyby. Jo. A mějte se hezky. Mějte se moc zbytek pěkně. Neděle. A moc vám děkujeme za přízeň. Díky. Mějte se hezky, naschledanou.